Ahoj všichni, máme tady další díl NFN Talks a dnes je tady se mnou spoluzakladatelka Národního filmového muzea Adéla Mrázová. Dobrý den. Dobrý den. Na začátek úplně, kde se vzal ten nápad? založit Národní filmové muzeum? E, to bylo, když jsme, já vlastně v tom nejsem sama, já tady mluvím za moje dva spoluzakladatele, to je Terezie Křížkovská a Jakub A my jsme byli spolužáci na Filozofické fakultě na filmový vědě, tehdy se to tak jmenovalo ten obor, studovali jsme film. A já jsem šla přes Karlov, Karlov most a říkala jsem si, že je hrozně zvláštní, že Česká republika nemá filmový muzeum. Tím, že jsme film studovali, tak mi to přišlo divný A zrovna jsem s nimi měla sraz na kafe a řekli jsme si, že bychom to muzeum mohli založit. Takže to bylo takhle jednoduchý, velmi intuitivní. Uh -huh. a vy jste zmínila filmovou vědu, kde jste studovala. Jak se vám líbilo studium a dalo vám vlastně všechno, co jste čekala? Jo, jo, já jsem měla velký štěstí, že jsem tam přišla v době, kdy. Tam byl velký kvas. Uh takový inspirace a podpory těch studentů, že jsme opravdu mohli dělat různé projekty, které jsme chtěli. Byl tam spoustu seminářů praktických na to, že to je teoreticko-historický obor. Takže já jsem byla v době, kdy jsem byla velmi spokojená, jak s těma pedagogama, tak s tím přístupem a s tou velkou svobodou toho, že jsme tam opravdu ta vášeň pro ten film, to si myslím, že je to hlavní důvod, mm -hmm. proč lidi jdou studovat, tak tam byla velmi podporovaná. Takže byste určitě třeba doporučila za sebe to studium? Já jsem začala studovat a to už je Myslím si, 8 let zpátky, takže si myslím, že se to mohlo různě Jestli. proměnit, ten obor. Mm -hmm. Ale uh, pokud někdo má rád opravdu ten film, tak si myslím, že buď ta katedra, ať je to v Praze, nebo ona ještě v Brně i v Olomouci, tak si myslím, že to je skvělý obor. Protože kdo by nechtěl dělat zkoušky z toho, že musí nakoukat uh, za semestr 50 <laughs> filmů a potom se o tom bavit, jak za svýma spolužákama, tak s pedagogama, ke kterým vzhlíží pro mě. Tím, že jsem nechtěla být filmář, nechtěla jsem dělat točit ty filmy, tak tohle byla jako ta správná cesta. Mm -hmm. eh, jak složité vlastně bylo eh, to? muzeum otevřít? Šlo to jako jednoduše, nebo byly nějaký klacky pod náma? <laughs> uh, no, uh, jako bylo to hodně složitý, protože my mm -hmm. jsme vstupovali najednou do prostředí, kde si myslím, že nás nikdo moc nebral vážně. My jsme byli tři studenti, kteří měli jenom obří nápad bláznivý. A uh, to si myslím, že byla naše strašně velká výhoda. Uh, ale uh, tím, jak nás nikdo nebral vážně, tak jsme se to museli hodně ty cesty vyboxovat a zároveň jsme vstupovali do prostředí, vlastně bych řekla, do takový prostředí, který uh, jeho nějaký flow a pravidla uh, stanovovala generace, dejme tomu třeba mých rodičů. Jasně. A tam, když najednou vstupují tři studenti, kterým jsme opravdu nic neuměli. A to bylo v prváku, v druháku, uh, na vysoký tak jsme třeba nebyli úplně vítaný, nebo a, nerozuměli jsme tomu úplně světu, který podle mě je docela nepřátelský v tom filmovém prostředí. A, je to hodně, to by řeklo i spoustu určitě produkčních a, producentů, a, kde jsou tam, a, nejsou tam úplně příjemní, podle mě vazby, to přetrvává do dneška. My jsme měli velký štěstí, že jsme tam a, sebou vzali spoustu lidí, kteří nás podpořili, ať to byly naše spolužáci, nebo a, vlastně a, podobně starí lidi, kteří studovali na FAMU, nebo potom i třeba a, na ČVUT, hmm. nebo na UMPRUM. Takže jsme se Klopili naštěstí lidma, který s náma to muzeum hnali dopředu. A tak trošku jsme se třeba vyhli té generaci, která třeba dělá ty muzea nebo uh -huh. vede ty různé jiné kulturní instituce. A nebojíte se, že právě třeba to slovo muzeum může jako někoho odradit? Ten výraz? Uh, my jsme o tom hodně přemýšleli, než jsme mysleli, že to se bude jmenovat třeba centrum uh -huh. filmu nebo něco takového. Ale my vlastně Český filmový centrum máme, takže nám to přišlo, že to úplně nebude ladit. Potom jsme mysleli, že by to mělo něco jako institut, že by to bylo to, ale nám zase přijde, že vede úplně nikam jinam ty lidi. A mám pocit, že tím, že jsme chtěli vybudovat místo úplně pro všechny, tak to bylo od začátku, tak si myslím, že to slovo muzeum opravdu definuje něco, na co, když člověk řekne, tak většina lidí si pod tím představí Jasně. něco velmi podobného a jasného. Člověk mm -hmm. není ztracený. A už tím, že jsme otevřeli filmový muzeum, moc. Muzeí, který by se věnovaly filmu, tady není, uh, tak si podle mě lidi vůbec co očekávat. Uh -huh. Takže už to bylo těžké, proto jsme chtěli, aby tam bylo jedno slovo v tom názvu, nebo vlastně dvě, protože ono to je Národní filmový muzeum, ta zkrátka je na film. Tak jsme chtěli, aby to Národní a to muzeum bylo jasný. Uh -huh. A to filmový, to už je na každém, co si vlastně od toho očekává nebo slibuje, když k nám přijde. Jak říkáte, málo kdo si dokáže pod tím něco představit, tak proč bych se k vám měla vydat? Protože my jsme to chtěli udělat tak, aby se k nám mohla vydat uh, moje babička, mm -hmm. případně jednou moje děti, moji sourozenci třeba, uh, moji rodiče. A takže si myslím, že jsme se tam snažili, aby si všichni něco našli. Jako kdyby jsme udělali třeba nějaký, myslím, že jeden z v takových nejlepších filmů obecně pro ty studia, co produkují uh, velký filmy, je když je to úspěšný, když je to pro všechny, pro celou tu rodinu. A to my jsme se snažili udělat v tomhle v tom kulturním prostředí, jsme se snažili založit novou instituci. Takže si myslím, že je to hlavně zážitek. My s tím, že všichni tři, co jsme tomu muzeum založili, tak jsme velký synefilové. Takže jsme chtěli, aby ta láska k filmu, v tom filmu opravdu, to muzeu byla opravdu cítit. A je to tam už od toho, když člověk přijde do té kavárničky, kterou tam máme, že tam je prostě koberec z, z filmu Shining. Mm -hmm. Všude jsou ty, citace Twin Peaks, máme tam citace režiséru, který máme rádi. A i přesto, že v tom muzeu neděláme kánon, protože to nás ve škole na, jako naučili, si myslím velmi dobře, že není dobrý dělat žádný kánony. Uh, takže tam nevystavujeme naše nejoblíbenější herce mm -hmm. nebo režiséry, neříkáme, jaký filmy jsou dobrý nebo špatný. Spíš tak nějak ukazujeme, co ten film všechno může být. A myslím si, že. Uh, tam dovolím návštěvníkům, aby se tím filmařem na chvíli stali. Ale nemusí to být jenom filmař, nemusí to být režisér, může to být animátor, může to být promítač. Teď vlastně připravujeme i střižnu. Teď jsme se hodně snažili, aby vzbudit k lidem tu lásku k filmu, nejenom, že se na ty filmy budou dívat, ale že ho jakoby ten film i zažijou. Uh -huh. Takže proto si myslím, že to je velký zážitek přijít do toho muzea. Uh, vaše muzeum je určitě nějakým způsobem i interaktivní. Vím, že tam teďka třeba máte VR film tmání režiséra Ondřeje Moravce. Jaký to má ohlasy? Má to ohlasy velmi pozitivní. My jsme překvapení, jak dobře to reaguje například na tu naší jednu z takových hodně silných cílových skupin a to jsou, dejme tomu, 12 plus, 12 až 15 let, který nejčastěji k nám chodí se svýma prarodičema a mm -hmm. je to zajímavý dialog, když to spolu vidí, protože to můžou vidět spolu dohromady a potom, když se o tom vlastně baví, tak je vidět, že třeba ty jejich prarodiče nejsou zvyklí o těch tématech, o kterých to VR Ondřeje Moravce je úplně se bavit. Takže si myslím, že tam vzniká vlastně zajímavý dialog toho, kdy ty pubertiáci milují tu virtuální realitu, je to něco, co je hrozně zajímá, ale najednou jsou překvapený, že se skrz to dají vyprávět příběhy o zajímavých tématech, o kterých se pak můžou bavit. Nejsou to jenom nějaký vlastně uh, buď střílečky, horory nebo lekačky, ale opravdu se v tom už dá v té virtuální realitě ten příběh postavit. A zároveň ty prarodiče to vlastně moc hezky vede k tomu, že můžou s těma uh, svýma vnoučatama otvírat témata, na který třeba oni sami nejsou ani zvyklí. Takže si myslím, že ta virtuální realita v tom muzeu je najednou takový dobrý prostředek, který otvírá nový témata. Uh -huh. e, vy jste zmiňovala, že tam chodí tedy děti s prarodiči, takže určitě tam máte třeba i nějaký dobový exponáty, e, kde jste vy, jakožto tři mladí studenti, co si otvírají muzeum, je scénali vlastně. My jsme si strach, trochu tr z té nevýhody toho, že jsme neměli žádný depozitář ani žádný objekty, udělali výhodu, protože jsme najednou zjistili, že z to všechno musíme vyrobit nějak. Takže jsme si vždycky vymysleli jak chceme, aby to muzeum vypadalo, o čem chceme, aby se tam lidi dozvídali a pak jsme začali přemýšlet, jak to představit skrz nějaký interaktivní exponáty. A oslovili jsme studenty buď FAMU nebo UMPRUM, ČVUD i DAMU, scénografii a vlastně s tím kvasem různých lidí, který byl strašně šikovný, jsme vždycky vytvořili nějaký z těch exponátů nebo instalací, nebo i scénograficky, vlastně architekturu, dělali vlastně studenti, kteří nám pomáhali toho našeho prostoru. A hodně těch exponátů vyrobil Jan Kulka, to je stříhač původně z FAMu vlastně našeho věku. Ale zároveň vyrábí nejrůznější optické uh, promítačky, z kterých promítá vlastně svoje autorské filmy, který si vyrábí uh, na filmový materiál mm -hmm. sám. Takže uh, jde hodně po analogových projekcích. Uh, takže on vyrobil řadu těch uh, objektů, které u nás návštěvníci můžou zkoušet. A můžou s nima sami experimentovat s tím filmem, byloženě s tím materiálem. Mm -hmm. Můžete uvést nějaký příklad, co všechno si můžou zkusit? Máme tam uh, třeba místnost, která si myslím, že je asi úplně nejoblíbenější. Tam musíme lidi už většinou i vyhánět, protože už tam zůstávají moc dlouho. A to je ruchárna. Málo kdo ví, kdo jsou to ruchaři. Jasně. Že to byly vlastně lidi, kteří se v době, kdy byl ještě film němý nebo nemohl se ten zvuk dostat na filmový materiál, tak se schovávali za plátnem a vyráběli nejrůznější zvuky a ruchy. A ty lidi před plátnem mělo opravdu dojem, že se dívají na zvukový film. A, tak my tam máme takovou ruchárnu, a, kde se návštěvníci můžou zavřít a můžou do němýho filmu a, dos dosazovat různé zvuky. Mm -hmm. Takže buď používají kokosový ořechy, nebo tam máme i terén, nebo stroj na výrobu zvuku, a všechno můžou dělat i dubbing. Takže to si myslím, že je jedna z takových hodně vděčných instalací. A, nebo potom tam máme animační stůl, kde zase návštěvníci můžou vytvořit svůj krátký stop-motion, mm -hmm. filmeček, který je z prostředí posilovny. Tak tam vznikají uh, hodně zajímavé variace. Uh, takže určitě tam je jako spoustu tělen z těch stanovišť, kde si člověk může něco vyzkoušet. Uh -huh. A když jste to muzeum tvořili, brali jste si třeba inspiraci někde v zahraničí? My jsme hodně cestovali předtím, než jsme se rozhodli, že do toho vůbec půjdeme. Uh, tak jsme si udělali takový road trip po Evropě, uh, ale byli jsme i po světě, různě ve Spojených státech. Uh, a dívali jsme se na to, jak se vůbec k tomu muzeu filmu může přistoupit. Uh -huh. Zjistili jsme, že jsou to poměrně v jiných zemích uh, už zavedené instituce, které třeba už o tom výstavnictví uvažují takovým, bych řekla, jako starším způsobem. Jasně. Že jsou tam kostýmy, plagáty, sošky. A to nebylo úplně to, co jsme chtěli, nebo co jsme si představovali, že bychom mohli my, když otvíráme nový muzeum, vystavovat. A tak jsme ty největší inspirace nakonec získali v muzeích, které se vůbec uh, jakoby filmu nezaměřují. Mm -hmm. Na tom nezaměří, ať už to byly třeba uh, nějaký science centra nebo Jasně. muzeum techniky, nebo jedno z podle mě z nejlepších muzeí, v jakých jsem kdy byla, je v New Yorku uh, muzeum špionů. Takže jakoby vlastně najednou jsme šli spíš po takových zážitkových institucích, které uh, učí lidi v dnešní době, že to muzeum může být opravdu zážitek, uh, kde se člověk učí tou vlastní zkušeností a vlastně tím, že něco zažije. To si myslím, že je rozhodně skvělý, skvělý přístup. Vy jste na tom dělali tři, to víme. Mě zajímá, jak, jak se vám spolupracovalo, spolupracuje teď, a jestli máte nějak jako ty funkce, nebo co kdo dělá? Uh, myslím si, že celý ta spolupráce byla jedno velký dobrodružství, protože jsme to dělali posledních deset let. Uh, a, a uh, myslím si, že vlastně vůbec to, proč se to podařilo, je, že jsme dohromady takový jako Děláme taky toho jednoho supermana, že opravdu <laughs> uh, každý to, v čem jeden není dobrý, tak ten druhý je velmi výjimečný. Takže mm -hmm. jsme jako by dohromady sedali opravdu tři lidi, který vytváříme nad člověka a máme opravdu vykrýváme ty uh, slabé stránky těch uh, ostatních v tom týmu. Uh, takže díky tomu si myslím, že se to podařilo, že jsme byli dost drzí na to, aby jsme do toho odlešli, ale taky jako hodně ta práce byla velmi konzistentní. Takže jsme, se, jsme si myslím, že díky tomu se to takhle podařilo a že ta spolupráce celou dobu vlastně fungovala velmi dobře. Ty role jsme si nikdy moc nerozdělovali, mm -hmm. protože my jsme vůbec nevěděli, co děláme. Co <laughs> což jako, je poměrně dost dlouhou dobu. Že ono, člověk si říká, že to muzeum jsou hlavně nějaké exponáty a nějaký prostor. Ale ono zatím je strašně moc peněz taky, který my jednak jsme ani nevěděli, jak si přibít poličku, když jsme s tím začínali na to, že udělat nějaký exponát. A druhá jsme ani nevěděli, jak ty peníze sehnat. A, takže jsme dělali hodně crowdfundingu, naučili jsme se žádat o, o granty, a zjistili jsme vůbec, jaké jsou instituce, které nás můžou podpořit. Museli jsme se naučit, jak dělat PR a všechny tyhle věci. Takže uh, jsme si to ani primárně moc nemohli rozložit a všichni tak nějak děláme všechno, všichni mm -hmm. víme o všem. A je to takový, bych řekla, svobodný proces, velmi intuitivní i do dneška. Fungujete ale. Nejsou tam byl. nějaké velké házky nebo tak? Ne, byli jsme, měli jsme určitě nahoru a dolu a no, vlastně teď v tom základu, my jsme původně byli tři a teďkon jednoho toho člena, vlastně Terezy, která teď s tím projektem si dala nějakou chvíli pauzu, tak vystřídal nový kolega, což je vlastně taky náš spolužák mm -hmm. bývalý. takže pořád to držíme v takové rovině toho, že chceme pracovat v podobné generaci lidí, podobně smýšlících, pro který je hlavně důležité dělat něco, co má smysl a dělat dobrou práci. Hmm, Hezky. E, vy jste, e, jsem četla, nabízaj, nebo nabízíte i nějaký vzdělávací programy. E, o co jde? E, my, dopoledne to muzeum je zavřený pro veřejnost, mm -hmm. a, aby jsme na to len měli prostor. A je, jsou to buď programy toho typu, že procházíme e, muzeum s různýma cílovými skupinami, ať jsou to děti předškolního vědku nebo středoškoláci, a vlastně uh, ty work, děláme různé workshopy, které se víc věnou třeba natáčení nebo dělání zvuku, jsou tam rozšířené dílny, animace. Ale potom jsou to i třeba pro univerzitu uh, třetího... Tře je to tak, univerzita třetího věku, že? Třetího říká věku, se tomu. Mm -hmm. tak, tak to už jsou třeba seniori, kteří zase naopak chtějí mít nějaké přednášky. Takže děláme různé přednášky na témata e, z dějin, filmu, e, nebo jsou to třeba i studenti FAMu, kteří chtějí speciálně připravit třeba nějaký program, když jsou v prváku a nastupují na tu školu, tak chtějí mít třeba e, nějaký průřez tématama, e, které se zabývají a to může být třeba vývojem techniky nebo filmové historie. Mm -hmm. Takže se snažíme tak různě nabízet e, a zapojovat do tohoto muzeum to, co tam zrovna máme. a Vlastně lidi, kteří nám taj, tam ty workshopy dělají, jsou většinou odborníci z praxe, kteří tam potom pomáhají s těmi workshopy. Uh -huh. A vy jste teda zmínila, že teda dopoledne máte většinou tady tyhle ty, uh, vzdělávací programy, odpoledne je teda asi pro veřejnost. Uh -huh. Kde vás najdeme? Uh, je to hodně skrytý, <laughs> když je Aha. to v Praze jedna, na Praze jedna. my jsme vždycky chtěli mít uh, muzeum na Praze 1, aby to bylo v centru, nakonec se to teda podařilo po hrozně moc letech. A je to ve Františkánské zahradě, která je má strašně moc vchodů a východů. A může tam být jenom jedno číslo popisné, kdo by to řekl. A takže je potřeba jít z Jungmanova náměstí přímo do té Františkánské zahrady a tam už člověk najde takový neon na film a tam následně najdou. Takže vás třeba někdy najdou jen tak náhodou spíš lidé? Jo, protože ta františkánská zahrada ta je hodně zkratka, vlastně. Jasně. Takže myslím, že spoustu lidí nás nachází protože jde kolem. <laughs> takže jdem a jdou na kafe a zjistí, že jsme i muzeum. Mm -hmm. Mě by zajímalo, jestli se živíte i něčím jiným, nebo jestli vás tohle to uživí. Teď už jo, teď si myslím, že po hodně letech, poslední tři roky paradoxně před covidem jsme si dali jako první, jsme začali mít výplaty. A, a po, <laughs> jak nás jako... chval takhle. Takže, ale jako podařilo se to, ne? teď už můžeme se tomuhle opravdu věnovat na plno všichni, uh, což je super, že my jsme ze začátku vůbec si nemysleli, že tohle bude hmm. nikdy naše práce. A nakonec je to tak obří projekt, který hodně lidí říkalo, že to přerostlo přes hlavu, to si myslím, že je přesn, ale naštěstí se tím můžeme i uživit, že nemáme žádnou jinou práci. Tak to je super. A jak jsou nějaké ambice další s muzeem, který máte? Já si myslím, že nejdřív my jsme měli tu ambici, že jsme chtěli 5000 metrů čtverečních. Nakonec máme 500. A ono Aha. se to hodně, hodně změnilo. že člověk, když začne to opravdu dělat, když to nemá jenom nějakou, nějakou, vizi nebo sen, tak zjistí potom, jaká je ta realita. A dneska už jakoby se nesnažíme růst, nebo nemáme už ambice mít nějakou větší budovu. Dřív to bylo. My jsme hrozně chtěli být v budově u Stýblu, to je tam za rohem, to je taky mm -hmm. prázdný barák na Václaváku. Vždycky jsme ho strašně chtěli, protože tam není vůbec nic a myslíme si, že by to bylo super muzeum. Ale Dneska jsme se naučili už to, jak jsme každodenně v kontaktu s těma návštěvníky. Dneska už lidi moc nechtějí zůstat dlouho v muzeu. Dneska už se ta doba hrozně mění v tom, že lidi chtějí takové ty rychlé zážitky mm -hmm, a, a třeba jim stačí hodinka do muzea, ale rádi se vrátí, třeba když je to baví. Takže dneska se hodně snažíme a myslíme na to, že to muzeum spíš máme taky jako. Uh, takové hub toho, kdy se snažíme ty instalace proměňovat. Máme tam teď třeba jednu dočasnou expozici, která se věnuje váleční filmovým a avantgardě a třeba za roky zase vyměníme, dáme tam mm -hmm. jiný téma. Takže to spíš bereme, aby nás to pořád bavilo, aby jsme tam měli pořád tu kreativní složku toho, dělat nový exponáty, dělat nové výstavy, instalace a tím pádem nabídnout i návštěvníkům, aby se pořád vraceli. Protože mm -hmm. nás hodně i baví pracovat s tím publikem dlouhodobě, sledovat. Vlastně teď už se k nám vrací školy, děti, které byly malí už se třeba nic z toho zase pamatujou mm -hmm. víc. Takže si myslím, že tohle, je ta kvalita je jako převážená na tou kvantitou. Takže si myslím, že dneska je to skvělé, že já už vlastně žádný ambice nemám. <laughs> že už jsem si ty své splněla, mm. protože jsem udělala to muzeum a to mi vlastně strašná svoboda, že už nemusím vlastně dokazovat nic sobě ani někomu jinému. A to si teď jako užívám, že už jde jenom o to, dělat tu práci jako nějak dobře. Mm -hmm. Já vám teda rozhodně držím palce, na, jako ať návštěvníci chodí a chodí a se vším dalším. Ještě vám položím otázku, kterou dáváme všem hostům. Jak vidíte budoucnost televize? Budoucnost televize? Uh, teď by to nebylo moc negativní. Může to být, cokoliv si myslíte. <laughs> Myslím si, že budoucnost televize je v tom, aby dala prostor mladým tvůrcům, a mladým lidem, kteří dělají dobře tu práci, i když nepracují teď kon pro televizi. Myslím si, že na televizi je, aby přitáhla mladí lidi, kteří mají ambice ještě a chuť do tohohle prostoru z televize třeba vstoupit. Já vám děkuji a to byla spoluzakladatelka Národního filmového muzea Adela Mrazová.